chvilkou. Pracujeme už přes 10 let na pastoraci lidí bez domova, Romů, jejich dětí. A když jsem si vykával trest odnětí svobody ve věznici Kuřim, tak to se psal v roce 2007. Při mém nástupu mě pan farář, protože jsem byl katolík, daroval katolický katechismus, velmi svěcenou vodu, několik obrázků panenek Marie. Jako správný Rom jsem takto vyzbrojen nastoupil výkon trestu včas a v žádném termínu, abych měl potom nárok na půlku. Trest nebyl dlouhý 4 roky, tak viděl jsem, že za 2 roky budu určitě doma. No, možná se někdo divíte, že 4 roky nebylo moc, já jsem dostal 15 let. A tak když mě to spadlo potom na 4, tak pro mě to byla velká milost a já jsem se rozhodl, že se nebudu schovávat a že za 2 roky si určitě chci požádat o prominutí zbytku trestu. Proto jsem nastupoval včas a řádném termínu. Byl jsem v pohodě, nastupoval jsem tady v Brně, vyzbrojen katolickým katechismem, několik obrázků panenek Marii, jsem nastoupil do věznice tady v Bohunicích a po měsíci mě převezli do věznice Kuřim. Tam jsem byl rok a v roce 2008 se nám začaly dít neskutečně své věci. Moje děti měly noční můry, manželka propadla totální schizofrenii. Já v té věznici jsem zaznamenával, jako by mě nějaké bytosti neviditelné duchovní v noci obtěžovaly. Nikoho jsem neviděl, ale fakt prostě mě někdo pořád budil, jo. Vnímal jsem něco temného a nečistého. Potom přes den jsem přestal přijímat potravu, na co to je. A když to šlo takhle pár dní, tak já jsem úplně vyhladovělý, vyslablý, prostě navštívil lékaře, že mi asi něco je, ale nic mi nezjistili i přes to, že jsem prošel velkým vyšetřením. A když to bylo už to poslední, no, co jsem fakt šel a navštívil jsem kapli, tak to opravdu už to bylo tak na hraně, že prostě se mi zjevil nějaký démon, nějaký duch, který mě chtěl zabít. A já do rána, já jsem vylítil z postele prostě a v tom leknutí jsem zakřičel Ježíš. Ale ne jako kdybych byl věřící, ale prostě jsem se lekl. Zakřičel Ježíš. A ten démon prostě ustoupil. Byl to obrovský muž celý černý. Já jsem se strašně vyděsil, když jsem viděl, že to ne, ale Ježíš má takovou moc. Tak mě to prostě nutilo, abych se o to začal zajímat, protože jsem viděl, že je to můj konec. A bylo to tak zlé, prostě, že i ani lékaři mu nedokázali najít diagnózu, tak jsem se rozhodl, že navštívím teda kapli, kde se měnili zástupci různých církví a mezi nimi i Gedeon. Tenkrát tam přišli takový dva už starší muži, Jirka Kréči, byl členem vězeňské duchovenské péče, a Jan Kašpalec, on byl Gedeon. A on měl Gedeonky u sebe, on byl takový pokorný muž, že jsem si myslel, že je takový učen, že ještě nic neumí a jenom se učí. On tak pokorně byl ticho, jo, říkám, tyjo, to je takový hodný dědeček, on se asi učí. Ale pak, když promluvil, tak jsme dostali všichni úplně pav, protože byl plný moudrosti. A já jsem jim tenkrát těm lidem řekl, co prožívám, že mi pan farář neumí pomoct, že jsem katolík, jestli by mi mohli prostě, nebo věděli, jak mi je pomoct, že mám strach prostě, že na tuto noc prostě přijde nějaká zlá bytost a usmrtí, že moje manželka propadla schizofrenii a moje děti mají noční můry a že jako se to teď děje souběžně i v té rodině, i u mě, v té věznici, a nevíme se s tím rady. A tenkrát to prostě evangelium, které jsem slyšel z úst Jirky Kryčího, tak mi dalo takovou jiskřičku naději. A on za Kašpalec vyhádl tady tu Gedeonku, no už je celá rozplácová, jak on hledal, jo, mám od té chvíle. A ne jako talisma, jo, teď už mám ochranu Pánu Ježíši Kristu, ale opravdu to bylo 24. 6. roku 2008, mám to i s věnováním, on mu říká, že palce jsem bratr už je u Pána. Ale když jsem se
si poprvé otevřel toto slovo, tak to slovo bylo živé. Bylo mi tak živé, že doslova do písmene to, co jsem si četl, tak mi dal Pán Bůh prožít. A já jsem tenkrát svatosvatě po tom, co už jsem Pánu Ježíši odevzdal svůj život, slíbil, že až vyjdu ven, že využiju veškeré své podnikatelské schopnosti, čehož tenkrát jsem měl 4 kasína na Nightclub, že prostě budu ty knížečky tisnout. Já jsem neměl ani dílu o službě dětem. Ani jsem nevěděl, kdo to jsou dětem, ani prostě já jsem byl katolík a o tom jsem nikdy neslyšel. Ale protože to slovo mělo takovou moc, tak já jsem prostě byl odhodlaný to slovo šířit. A toužil jsem se stát i členem vězeňské duchovenské služby. Ale když potom po mém propuštění jsem viděl, že to není tak jednoduché, že si musím projít teologickým seminářem a vyučováním dlouhým, tak jsem jako do té vězeňské duchovenské služby hned nešel, ale stal jsem se hned vědevodem. A díky, chodil jsem rozdávat na ulici, chodili jsme ke školám, prostě strašně mě to bavilo. A později potom ta touha stát se vězeňskou duchovenskou péči a nést to slovo tam těm věznům mě přiměla k tomu, abych podstoupil prostě ten teologický seminář. Já jsem si v tom nevěřil, ale díky Bohu Pán dal milost i moudrost, že jsem to úspěšně tu zkoušku zakončil a stal jsem se prvním Romem bývalým vězněm vůbec v dějinách tady té služby, který se stal členem vězeňské duchovenské péče. Začali jsme ty Gedeonky asi do těch věznic. Bratři, kteří tady hraní, se mnou jezdili velmi často. Měli jsme jako Gedeoni otevřené spíš věznice na Slovensku a tam se nám vlastně obrátil pan farář Husický, přijal s námi Pána Ježíše, pozval nás k sobě domů, měl tam spoustu všelijakých knih, které jsme odvezli do spalovny, lehl si na kolena a přijal opravdového Krista živého Boha. A on byl i zároveň majorem a otevřel nám věznice na celém středním Slovensku i tu ženskou věznici. A my jsme potom s těmito bratřími, co tady dnes hrajou, je navštěvovali a dělali jsme tam koncert. Janko Jančo vlastně má zbor tam v Žilině, to byl naše gedeonská taková stanice, kde jsme jí spali, jedli. Oni u nás doteď prostě tam vždycky bereme si gedeonky, když jdeme na Slovensko. A díky Bohu prostě Pán Bůh uměrný k tomu, jak jsme schopni, tak i tu službu rozvíjí, takže teď už tady máme i dům, kde můžeme ubytovávat lidi bez domova. Máme i restauraci pro bezdomovce, oni nechtěli chodit do církve, když jsem je pozval do hospody, šli všichni, proto máme restauraci. A pán se stará, když nemáme dotace prostě, že jako státní ani městské příspěvky, že to všechno prostě je řádně zaplacené, a když ta služba už je ve velkém rozsahu, tak přesto to je možné, my jsme to dělali a je to pořád. Dnes máme mezi sebou sestru mladou Danielu, která právě uvěřila na takové rozdávání, když jsme rozdávali bydle v podchodě. Já věřím tomu, že i její svědectví bylo velkým přínosem. A tím vám to požehnání.